Pokud dobře počítám, tak pouhých 12 dnů nás dělí od data 24. prosince, kdy společně se všemi svými blízkými usedneme k štědrovečernímu stolu. A mě zajímalo, co budou Plzeňané jíst 24. prosince večer. Osobně u nás bude výborný bramborový salát od maminky a výborná rybí polívka, kterou vaří můj manžel. Já nedělám nic, protože kdo nic nedělá, ten nic neskazí. Asi tradičně kapra nebo nějakou rybu určitě, nevím jakou. 24. prosince určitě budu mít kapra. Tchán je rybář a bez kapra by to nešlo. Budu mít kapra a bramborový salát. Tradičně taky na kaprovi, možná, jestli bude nějaký losos, to záleží na mámě. No, klasicky. Rybí polévku a kapra a salát, no. To ještě vůbec nevím, asi nějaký sojový maso. Já budu mít určitě kapra na zelenině. Také tradičně kapra. Kapr salát. Co pak budete mít 24. prosince k večeři? To by mě samotného taky zajímalo, ale vzhledem k tomu, že ten večer budu strávit pravděpodobně s rodičema v Klatovech, ne tady v Plzni, tak to bych to věděl asi na smažený sýr a k tomu bramborový salát. To jsme trochu inovovali, no. Tady jsem úplně fanouškem kapra. Losos je taky docela dobrý, no, ale uvidíme. Nechám se překvapit, nechám to, řekl bych, na rodinných příslušnících. Kapra asi, ale preferuji radši řízek. I přesto, že jsem chytal ryby a mám rád ryby, tak já si spíše řízek. U nás vaří taťka a my budeme mít bramborový salát s řízkem. My budeme vařit se sestrou a budeme kuřecí řízek a bramborový salát. Kapra se salátem. Já taky budu mít kapra se salátem. Já mám vždycky to samý. Kapra, jako smaženýho kapra. Někdy ještě jsme měli třeba takový předkrm lososa, ta brácha dělá, jako ale tatarák z lososa. No a smažený kapr, prostě úplná klasika, polivku. Rybí polivku. No, rybí polivku. Já totiž jako se přiznám, že z toho důvodu toho kapra prostě nejím celý rok, abych se na něj jako těšil. Takže já jsem takovej, jak se to říká, old school, nebo homeboy, ne. Tak co jste? Takový tradiční. No tak u nás tradičně čočka v poledne. A ve večerních hodinách, tedy slavnostní večeře, bramborový salát, speciálně domácí, po mamince moje manželka dělá. A netradičně v rámci tohoto kraje jsou to vinné klobásy. Takže my budeme baštit vinné klobásy. Já jsem na to zvyklý od malička, takže tradici dodržuji.